inspiroval mě, inspiroval Michale, jak jste se krásně trefili společně, asi byla to druhá vaše replika, a začali jste s tohle stop. No. Vybavíte si to? Jo, jo. Je taková hra, která se jmenuje stop. Víš, o co jde? Jsou dva herci vpředu a jsou dva herci vzadu, to je sluchátka. Jo. My tady zahrajeme nějakou situaci, ve chvíli, kdy se jeden herec... Věc, to je pohybová věc. Mě jste inspirovali právě. Když vidíš tu situaci, tak z toho něco pojmeš a pokračuješ dál, jo, jo, jo. Ale protože jste byli takový sympatiční, tak já bych začal váma. Kdybyste tu situaci zahráli vy, kluci by si vzali sluchátka. Víte všichni, jak se hraje hra stop? Jenom abychom věděli. Je to to, jak se Michal Suchánek a Igor Chmela připojí. To záleží na tom, jak zvednou ruku. Jo? Je tady to jeviště malý, oni se kluci pokouší ještě tím, jak si mlátí do těch sluchátek, aby co nejvíc slyšeli, že tady bychom možná mohli trošku subtilně vymyslet tu hru. Nebo tu situaci, Foukání skla, jak? Jak fouká? S hubou, vole. Ale nějaký zák, jakože ty ho učíš, nebo... No, ale ty se a já zprožil, když to bylo. Kdybyste chtěl, pane Firmle, na níž polení, tak je. Pane Firmle, mám tady všichni budou říkat, pane Firmle. Nechcete novou plzničku? Ještě jedna hra. Tak jo. Začíná hra, stop. Ahoj, zase tady vítám tě, Bůh, ahoj, čau. Ahoj, tady Jíku, prosím tě, pojďme tady fouka s kolegou, uděláme takovou jako rozičku, jako malinkou, jako na cukru, jo, takže já si to vemu, kdyby tam řekl, protože by to je klacek, já si to tam asi jako na nový píšťavu, protože by to píšťa, já si to raz minutý pece, vole, kurva, to je velký, vole. Nemáte, že takovou tu věc, tady toto zahvátko? Já ti to ještě připumpuju, jo? Já to uberu trošku, jo? Ať to napumpuju zase. Až znovu to uberu, jo? Až znovu uberu. Tak já vás na toho koně vyhodím, pane Váňa. Já musím tady trochu kapat. Jo, víte, se mi to už vypadají záda. Ano, vy toho koně, nechte to být. No. Vy už na koni byste se sedat neměl. No. Co mi doporučujete za léčbu? Kloktat? Píšte si to? Píšte si kloktat. Kurva, tak je teplo. Asi máte horečku zřejmě. Nevadí. Já si vás to... Co? Seda. Víte, kdo jste? Seda. Ha, kole, jsem tak v pořádku. Já si jste jste pan Máňa. Ale to jsem se asi zpět. Já se zpět. Thank you.